zbytečně. Dobrý večer, vítáme vás, srdečně vás vítáme a tak dále, teď nakonec to znáte, každý to říká stejně, ale jenom my to myslíme upřímně. Možná, že přijde i kouzelník, tak se jmenoval i minulý pořad, v kterém jste viděli příběh a ty se ptáš, co já. My jsme vám slíbili tenkrát besedu na toto téma, ale když dovolíte, abych si jenom v krátkosti, než začneme besedovat, připomněl děj našeho příběhu. Hudebník je L. se vrací po roce domů z namáhavého uměleckého turné. Konečně zase bude u své milované ženy. Tak dlouho ji nechal samotnou. Ještě, že má tak dobrého souseda. Chlapa sice drsného, ale když je potřeba, pomůže. A co si nové? Tolik se teď všude pije, že? Ale to už náš hrdina klepe na dveře své rodné chaloupky. Konečně doma. To už bude rok, co jsi mi z vlaku mával, a teď najednou krůček přede mnou. Trochu vázne hlas. To se někdy stává. Taky hned co říct. Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. Ptáš, co já? Jsem zdráva, jak se mám? No žijem, jak se dá. Mamo, to je pro ty bony, ale za Česku. Znáš to přece sám. Aha, takže po pětinu. Táhlo tě to sem. Další z řádky frází. Ať vzdále nastavil, vlastně si tu byl. Párkrát také psal jsi, jak ti hrozně scházím. Brzy však já vím, mířil se s tím. A ty se ptáš, co já, a jak mi mělo být, když ten člověk nechce spát, nic mu nechutná, přes mou kurku. Ptá se. Co já? Co ty o tom víš? Jak rok zvolna míjí, jak se dlouží stín, svátky bez hostin. Co ty víš a znáš, jak se hostost míjí,
kolík zní, když se připotí. A ty se ptáš, co já, jak jen se neusmát. Je pozdě, jak se zdá, tenkrát se smrtá. Jak rozumět ti mám, jak chápat slova tvá. Taky byl jsi sám. Ach, ty se ptáš, to já. Už to bude rok. Tak tě tedy vítám. Vidět jsi mě chtěl? No a teď zase bych šel, co? Já tě nezvu dál. Co když někdo spí tam? Někdo? Co já vím? Možná i tvůj syn. A ty se ptáš, co já? Tak dost, dost, dost! No, tak to by stačilo. Teď jsme si to osvěžili. Takže, přátelé, k naší besedě. My jsme původně opravdu chtěli tuto besedu uspořádat nad vašimi dopisy, přišla jich celá řada, ale bohužel jste se dopustili zásadní chyby. My jsme vám jasně říkali, abyste heslo A ty se ptáš, co já, umístili do levého horního rohu obálky. Asi tak. Mnozí z vás tak neučinili. Někteří sice obálku nadepsali správně, ale název ankety umístili buď příliš vysoko, anebo zase příliš nízko. Na to musíte sami uznat, jeden to nemůže dělat tak, a druhý tak, a třetí jen tak tak. No a to je taky důvod, proč náš počítač Josef Brtný odmítl tyto údaje zpracovat. Teď jsem s ním mluvil, opravdu to nešlo. Pardon, dobrý večer. Opravdu to nešlo, teď jsem s ním mluvil, říkal, absolutně vyloučeno. Nešlo. Dělal co mohl. No a taky proto jsme se vlastně rozhodli... Znovu, teď mi to potvrdil. Teď na něj koukám. Teď... Moment, něco říkám. Ne, absolutně vyloučeno. Ne. Vyloučeno. Ne. Takže vlastně to je důvod, proč jsme se rozhodli, že tento problém vyřešíme přímo zde, v divadle. Vítám účastníky naší besedy a ty se ptáš, co já. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Inu, zodpovězme si otázku, kdo byl v právu? Manžel? Ano. Syn? Ano. Manželka? Ano. No a co soused Zdeněk Srstka? Byl Zdeněk v právu? Ano. A to zas ne! Víte, co nám to dalo práce, starostí a odříkání, než jsme si postavili tu naši malou chaloupku? Kolik štěstí bylo pod tím naším krovem, než přišel on. Jednou pozdě v noci zaťukal a nabídl mi přátelskou pomoc. Tolik mě přemlouval. Srstko, jak jsi jí přemlouval? Jarčo, pojď. Co pak jsem mohla říci ne? Jen se na něj podívejte. Krmila jsem ho, živila jsem ho, šadila jsem ho a pořád mu to bylo málo. Stal se parazitem mého života. Chtěl stále víc. Bože, jak hluboko jsem klesla. Srstko, opusťte divadlo. Tak problém jsme zde v divadle vyřešili.
Ale ruku na srdce, kolik takových srstků mezi námi ještě běhá? A teď už konečně k našemu programu. Uvidíte světovou premiéru taneční fantazie, kterou nastudovali členové baletu Národního divadla v Praze. Minulý týden. Takže hezkou podívanou, přátelé. Paroma. Jožo, volá, čo sa porobilo s tým. Počkaj, ja to skúsim. O, nejde. Je to ťažké. Podaj som tú palicu. Nemá to smysl. Alebo kliniec. Nemá to smysl, Fero. To sa zaseklo na letá. No hádam, že máš pravdu. No nie, s tým nepohnem. Ideme do krčmy. To sa nedá spraviť, Ferko. Přátelé, došlo zde k menší technické závadě. My doufáme, že za malou chvíli technici tuto závadu odstraní. Já bych se vám alespoň pokusil vysvětlit, co se děje v horní části. Vidím, že vidíte pouze spodky. Co se děje na vrchu? Já, když dovolíte, zaujmu polohu volně stojícího psa, nebo ještě lépe volně ležícího střelce, a z této polohy bych se vám snažil komentovat, co se děje na vrchu. Přáteli, na vrchu je to velmi pěkné. Skutečně velmi pěkné. Děvčata mají nádhernou pleť. Pardon, to je trikot, růžový trikot. To bylo piké. Přátelé, to bylo piké v této chvíli. Česky podlo. Šánčma a naván. Děvčata se nehrbatí. Skutečně členky Národního divadla v Praze, jaký mají být. Tak to je desidesu. Kde jsou? Ano, kde je horní polovina? Přátelé, pade, jde? Ne, tak to nebylo pade, to je jenom pade. To je jenom pade. Zřejmě někomu vypadlo, děkuji, milá pozornost. Ano, je pěkné, že děvčata volí prvky i přízemní, neboli parterní. Kuk, hezká děvčátka, skutečně velmi pěkná. Přátelé, tolik dřiny, ano, tolik dřiny, hodiny, úmorné práce. Musí se držet nejenom tyče, ale i přísné diety. A co z toho? Jenom polovina. Ano, šanžma. Volně odpíchnuté šanžma, otočka, pane bury. Desidesu a znovu susu a piké, ale teď si dám pozor už. Přátelé, mám pocit, jako by děvčata zjistili, že se pouze jedná zde o spodky, poněvadž horní část se začíná hrbatit. Výraz polevuje. A v této chvíli, přátelé, nastupují muži. Nádherné skoky, podívejte se na to. Plavné skoky, jako kdyby se všichni naraz domluvili. Optimismus, nálada. Ano, to všecko se zračí na jejich tvářích. Děvčata a chlapci jako jeden muž, přátelé. Ale v této chvíli se to zdá být úplně zbytečné. A asi tak to má být. A v této chvíli balet Národního divadla v Praze vrcholí svůj baletní kreaci, ano. Je to logické, poněvadž i hudba nám končí. Hezké, skutečně hezké, to si zaslouží potlesk. Děkujeme členkám baletu Národního divadla v Praze za skutečně velmi pěkné vystoupení. A jak se říká, vlastně mě napadlo takové pořekadlo, vlk se nažral a koza zůstala celá. Víte, přátelé. Kajzer, co se tady válíte? O to jsem tady já. Jo. Vás. Oj. Co máte s páteří? No něco podobného, co máte vy. No vidíte, že to jde. Jedna ráčí, zkouška mikrofonu. Emma má maso, my máme mísu. O, my se máme, dobrý mužu. Myšlenky mé den co den provází, co tvou lásku znám.
najednou jsem jako polední stín, co jen v úsměvu tvém ožívá, když tě blízko mám, nic víc nevnímám. Tak sakra, co jsi s mikrofonem? Dny prázdné jsou, kdykoliv odcházíš a já jsem sám, co tvou lásku znám. Sám nevěřím někdy tomu, že právě já takové štěstí mám, že tvou lásku znám, že tu zůstávám. Zapomněl jenom s tebou, teď vím, co jsem chtěl. Já to štěstí mám, že tvou lásku znám. Konec zkoušky mikrofonu. Kajzer, pojďte se. Tak co je s tím konkurzem, no? Jsou připravený. Kdo? Subrety. Su co? Subrety. Tak sup sup. Šup šup. Kajzer, pojďte sem znovu. Jak vypadám? Blbě. No, děkuju. Vy jste nekonečný, to jsem ještě neviděl. To rád slyším. No, zavolejte je. Krčmerová, Nálepková, Kořínek. Pomoc. Dík. Samozřejmě královnou se ráje. Římské lázně léčí strázně, válčí z ní. Vašemu smutku já divím se věru. Nediv se, vždyť myslím na nevěru. Nevěru nejlíp nevěra napraví. Jak mám začít, nejde mi do hlavy. Nejdřív se pevně postavte na nohy. Nemohu unést své parohy. Onem ty parohy nasaďte zpátky. Jak to udělat bez velké hádky? Chytrému
napovíš, povíš i hloupému. Konečně chápu tož vzhůru do bazénu. Vám dáme vědět. Běžte. To běžte. Jste neslyšeli, my vám dáme vědět. S Bohem. No to víte, že k vám nepůjdu. Jo. Tak vypadněte. No. Ahoj. Jak se jmenovala taková ta krajní, taková ta drzavá. No, ta taková teďka. Krečmerová. Jak? Krečmerová. Krečmerová, neznám. To hodně dělá v rozhlase. No tak já na tu televizi moc nekoukám, to víte. Já když přijdu domů utáhnej, to víte. Tak si radši sednu do pokojíčku, mám svůj, víte, svou pracovníčku, no, takovou malinkou. Tam si zapálím, děti už třeba spí, paní taky někde běhá. Teď si takhle vyndám svíčku, víte, udělám si atmosférku, dám gramofon, dám tam desku, vyčistím pěkně, pane. Jo, a mě pak dlouho do noci zní v uchu. Oštrouběj. Oštrouběj. No jo, no. Umíte žít. Taky jsem se to, chlapče, musel učit. Yeah. Si vzpomenu, to byla první třída, že jo? Druhá třída. Třetí třída. Druhá třída. Puberta. To byla zvláštní škola, že? No jo, ano. Pak senilita. No a teď? Musím zaklepat. No, jak říkám, no, umíte žít. No, to vám bude jenom vyprávět. To byla první třída. Jo, jo, to až se jednou někdy sejdeme takhle. Tak kde tam další? Nikde. Jak to? Všecko jsme vyhodili. Fajn. A kdo? No vy. No fajn. Vy jako autor si to můžete dovolit. No ještě. Já bych teda měl takovou drobnost. No tak dejte pokoj. No ne, to je takový veliký show. Scénu připravte, připravte scénu. Já vám ukážu, jak může profese zdeformovat soukromý život. Jo, těch případů znám. No, vidíte to. Představte si, dva hlasatelé manželé ulehají doma ke spánku. A na závěr ještě předpověď počasí na zítřek. Ráno bude polojasno, postupně přes den protrhávání oblačnosti.
Ranní teploty 12 až 15 stupňů, odpolední vystoupí až na 52, opravuje 22 stupňů Celsia. Konec zpráv. Četli Jiří Lábus a Jaroslava Hanušová. Dobrou noc. Dobrou noc. Ještě než ti popřeji dobrou noc, ráda bych tě upozornila na přehled zítřejších programů. Rád si poslechnu. Ranní rozcvička tě vzbudí v 6.30 a pak si zkontrolujeme tlak plynu. Po ranních zprávách v 7 hodin 5 minut tě probudím polibkem, popřeji ti dobré jitro a připravím ti blok hudby a mluveného slova. V 7.30 odvedeš děti do školy, kde je čeká výchovný koncert z děl Wolfganga Amadea Mozarta, Ludvíka van Beethovena a Bedřicha Smetany. Prosím tě, miláčku, jaký byl stav vody dnes v 7 hodin? Průtok teplé vody 0, průtok studené vody ovlivní opravář 9,55 a půl minuty. Dík. V 10 hodin nebude-li kouřmo, vyzvedneš poštu, nikoli však polní. Ano, tu ponechám vojínům základní vojenské služby, především desátníku Jožovi Gelovi z Rožumberka a svobodníku absolventu Jaroslavovi Navrátili Stopolčana. V 11 hodin bych se s tebou ráda sešla před obchodním domem Máj, kde nám nabídnou pestrou přehlídku zboží z domova i ze zahraničí. Opravdu pestrá paleta. Po poledních zprávách ve 12 hodin 5 minut si připomeneme výročí týdne a potom bychom byl velice rád, kdybychom spolu přestěhovali nedělní knihovničku Zrcadla kultury. Představ si, že jsem včera ve večerních hodinách našel na tvém lůžku zápisník zahraničních zpravodajů. Co tomu říkáš? A teď z domova. No vidíš. A já ti přitom chtěl zahrát Za dobrou práci. Na stanici Mládežnická hrají a zpívají Plzeňáci. Ale, prosím tě, stav se u Vondru, zeptej se, jak se mají. A vradím 100 korun, které jsem si včera vypůjčil ve vinárně Meteor. 17 hodin vyzvedeš děti z družiny. Jako vždy. Ale necháš je dohrát úvodní rozhlasovou hru pro mládež, kterou podle estonské povídky pro družiny nastudovala režisérka Jana Bezdíčková. Po rozhlasových novinách v 19.30 bych s tebou rád prodiskutoval naši ekonomickou revii. To zas bude kolotoč. Já dám přednost čerbě na pokračování z románu Viktora Iga Chlípníci. Opravují bídníci. V doslovném překladu ubožáci. Už po páté budeš číst ty. Jako vždy. Milečku, nevíš, kde mám občanský průkaz? To se dozvíš zítra v relaci Federální kriminální ústředí. No a teď už opravdu hezkou, ničím nerušenou dobrou noc. Ještě tě chci upozornit, že mezi 2 a 3 hodinou bude technická přestávka. To víš, léta běží. Naposledy si zkontrolujeme přesný čas. Je 10 minut po půlnoci. To jsem měl říct já. No a to je ta chvilka, kdy jsem pro tebe připravil pravidelné hrátky pro dospělé. Srovnáme si správný čas, no je akorát.
Hotová jatka! Thank you. Vážení přátelé, máme příležitost přivítat vzácného hosta. Zpěvačku. Thank you. Zpěvačku ze zahraničí, černošského původu. Ano. Která původně prodávala jako prodavačka jižního ovoce. A dlouhou řadu let žije v severní Evropě, ale už no. Opravdu velmi thank you. Taky. Přátelé, je to neuvěřitelné, ale tato zpěvačka začala s jedním fíkem. Ano. A tak se dopracovala profesionální dráž zpěvačky. Ano. A nyní spolupracuje se skupinami, jako je Orange, Grape a Banana. Thank you. Thank you. Přátelé. Přivítejme černou perlu. Temperamentní Valsaraj Akieč. Thank you. Pojďme. Darinka Rolincová. Okamžik, prosím. Moment. Smím? Promiňte, že no. Přerušuju. Já se velice omlouvám, že bez pozvání ani, a tady nemám vlastně co dělat. Já nemám žádný výstup. Ale já jdu za váma. Za váma a za váma. Podívejte se. Já vám něco můžu, smím mluvit upřímně? No. Dobře. Podívejte se, já tenhle ten pořad, možná přijde i kouzelník, mám strašně rád, na mou duši. Já vám přímo fandím. Ale to, co se tady dělo minule, tak to tedy ne. To, jak jste sem přivlekli toho mýho dvojníka. Pánové, co to má být? Tak to byl pan Bílek. Pan Bílek, zaprvé to nebylo férový vůči němu. Ten člověk evidentně trpěl, to na něm bylo vidět s tou svou, ona má roztomilou paní tedy, to je fakt, ale rozkožnou, k zulíbáně řekl bych, rozkožnou paní, ale on se mimo jiné, on z toho, jak byl on rozčílený, on mi tady ušil, jak si řekl bych, z vostudy pěkný kabát.
Teď mě tady zvostudil, jakože si já si vypučuju a... Co strašného? Ne, to není žádná legrace, s tím se nežertuje. Zaprvé já jsem mohl vomdlit, když jsem ho viděl. To, co příroda všechno nedokáže, no to je neuvěřitelné. No to je neuvěřitelné. Aspoň jste se viděl, že? No. Já bych mohl přírodu, tedy on by mohl přírodu žalovat vlastně, že jo? Jenomže to žádná advokátní kancelář neveme, tuhle ten spor. Prostě, já si myslím, že vy byste se měli omluvit panu Bílkovi, kterýmu mě bylo hrozně líto, hrozně, pač on trpěl, tak... jako ne. Proč nenecháte toho člověka dožít v klidu na penzi? No podívejte, my... Co ho táháte do televize? My pro vás můžeme udělat to, že teda zařídíme... Vy se omluvíte přišel... jemu a on dobře. Se omluví mně. Dobře, my teda pozveme pana Bílka sem, můžeme sem. No to je jedno, kamkoliv. Já se s ním chci setkat. Dobře, to zařídíme. Já se s panem Bílkem musím sejít a musíme si to, jak si vysvětlit. Platí? Platí. Promiň, že jsem tady zdržel, ty budeš vystupovat, já tě zdržuji, já tě stačí, že dobře znám, víš? Z televize. Ty a já vás poznám. Co? A já vás poznám, pan Bílek. Já nejsem Bílek. Bílek byl ten, co tady byl minule. Já jsem Kopecký. Pro mě jste Ujo Bílek. Někdy bych byl možná radši Bírek. Tak, sejdeme se tady. Sejdeme se tady, prima, platí. Platí. To skvělé. Spravila jsem něco zlé? Ne. To bylo dobrý. Já jsem v zákulisí jsem viděl, že byla ve společnosti nějakých starších pánů. To byly tví Ujové? Ne, to je moja kapela. To je tvoje kapela? No. Nová kapela, jo? No. Už byly takový starší. To... Ale vyzerají dobré, ne? No dobře, to... To vypadají dobře, ale jako všechno funguje. Udržej kytary, ještě pořád udržej kytary. Jo, tak je to dobrý, tak nám je představ. Bicí je Víťa Vávra. Bas-gitara Jirka Korn. Klávesi Michal David, Alešek Semelka. Akustická gitara Karel Zík. Solová gitara Petr Janda. Ty jsi ty nejkrásnější, ty jsi ty nejlepší.
jsme jasná zpráva. Přátelé, došlo zde k takové trapné záležitosti, těžko se mi o tom hovoří, ale asi jste si všimli, že jsme od zahraniční zpěvačky dostali takovéto dary. Každý dostal po 10 pomerančích, několik banánů. Já dostal o 1 teda víc než Jirka, ale stala se taková věc, že Jirka teď v šatně zjistil, že mu 1 pomeranč chybí. A nemáš ho v kapse někde, nebo? No nemám, no já si chcem to počítat. Zkrátka asi takhle. Nesněc ho? Ne, taky ne. No. Podívejte se, my to... Nakonec jsme dospělí lidé, nebudeme z toho vyvozovat žádné závěry. Vyřešíme si to po svém, zde, tady, asi tímhle způsobem. Podívejte se, my sem dáme tuhle síťovku, kde chybí ten pomeranč. Paní, já vám důvěřuji, takže... Proto jsem tu síťovku pokládám. Prosím vás, až řeknu teď, zhasneme. A já bych poprosil toho dotyčného, který si pomeranč vypůjčil, nechť ho tam laskavě vrátí. Tak tedy prosím, tmu, teď! Ne, ještě, ne! No co, no? Tak to je konec. Tak už jdeme na finále a poslední tóny zní. To všechno se chystá spoustu dní, a na jednou už jen pár taktů se zpívá. Až tlak nastane v sále a bude tu loučení, ať nejdem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás tu zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes, je umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále, a za všechno vážně tím, zas tím
stínem možná i kouzel. Ještě se vrátí s naší partou. Chlapci, kampa, kampa! Co to máte? Co jsme dostali od zahraniční zpěvačky? Pomeranče! Vidíte, jak vás mají lidi rádi. Tak šup a pracovat hezky. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem. A když jste se chvíli smáli, chválit i nás. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážný tým. Za stírem a možná i kouzelník. Kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Rozehranou, nashledanou. Co pak to je? Co to je toto? Co to je toto?